Ale vás někdo ranil. Ano. Vidím, že se trápíte, co? Co se vám stalo? Jde o mou milenku. Unesli mi ji před očima a tak... Správně? Ne. Zjistil jste, kde ji ukryli? Ne. Správně. Slyšel jsem, že máte nějakou novou. Ne! Portos to tvrdil. Tak, Portos je lhář. Ne. Říkal mi o nějaké milady, že vás vodí za ručičku. Ne, ne, ne. Tu mám rád svou hlavou. Kdežto svou Konstanci, kterou mi unesli, miluju svým srdcem. Anatomicky je to skvěle rozvržené. Nikdy bych neřekl, že svoje srdce máte tak nízko, že se dá ztratit. Vy splaskli vinný měchu. Vy jste ještě nikdy srdce nestratil. Ale ten nerychlý výpad. Ovšem. Já nikdy. Ale znával jsem jednoho, který to zažil. Já nikdy. Povím vám milostný příběh. Byl jednou jeden muž. Urozený muž, který ztratil srdce. Zamiloval se totiž do dívky, o které nevěděl nic, ani odkud pochází, ani kdo je. Ale byla krásná. Byla krásnější nad všechno lidské pomyšlení. On byl významný muž a mohl se jí bez obav zmocnit a zneužít jí. Ale byl velmi čestný a proto se s ní oženil. Aniž věděl, jaký je její původ, dal jí své jméno, svou lásku, své bohatství, svou čest. Jednoho dne při honu spadla z koně. A v denním světle se před jeho očima obnažilo její rameno. Spatřil na něm vypálené znamení. Dal své jméno děvce, zlodějce. Byla to vražedkyně a možná ještě něco horšího. To znamení hanby jí vypálil do ramene popravčí mistr. Cože? Zhlédl to. Ano. Už asi nežije. Doufám. Já doufám, že zemřela. Ubožák. Muž zbavený cti. Ano. A to je konec milostného příběhu. Jen takové příběhy vás mohou spasit před záhubou lásky.